Gach? A to lataci. To jsi měl před tím latáčem. No to natáčím teď, jo. Ty to si děláš, Ukaž je to, vole. Počkej, telefon nevyčičel, Ukaž je to, ne? Komís. Počkej, moment, já musím něco zkusit. Saša, to je brutální. Se natáčí, ne, vole. Komáre na blbňu. A jo, pičo. Ale pičo. Jako to. Jako to.